Můžete nám představit, co bylo celý víkend na ostrově k vidění? Takže pro celý víkend tady probíhaly závody Aquila Cup a byly to třetí závody letošního roku a zároveň to byl třetí nominační závod na probíhající mistrovství světa, který se bude konat na podzim v Austrálii. Prostí sportovci zatím dopadli velice, velice dobře. Kadeti první, junioři první a seniori první a teď budou kategorie 8 až 10, které budou určitě taky první, protože porazí Kladno. Do Austrálie se nominovalo i kadecký a juniorský tým a budeme směřovat všechno, aby jsme se do té Austrálie finančně dostali. To znamená, jestli tady je nějaký dobrý sponzor, tak přijďte za mnou a můžete letět s náma do Austrálie. Tak Havlíčku v Broce vedle města zápasu, softballu a hokeje stávají městem aerobiku, co na to říkáte? Je to fantastické, protože si myslím, že čím víc sportu bude, ve kterým budeme dobří a ještě lepší, tak je to jen a jen správně. Do Havlíčkova Brodu se o víkendu sjelo na 800 závodníků, tak vy jste několik vystoupení viděl, tak jak se vám tento sport líbí? Jsou to krásná vystoupení a jsem moc rád, že právě těm, kteří jsou z Havlíčkova Brodu, se moc a moc daří. Vy jste to zmínil trošku, Broďačky vlastně získali několik medailí a tím se i nominovali na mistrovství světa, které bude letos v Austrálii. Oni budou trošku bojovat s tou finanční stránkou, protože to vyjde samozřejmě dráž, než kdyby jeli do Evropy, tak se zeptám, jestli město nějak dokáže podpořit tento výjezd. Již v loni na podzim Fanatik žádal o dotaci na případné mistrovství světa v Austrálii a zastupitelé města Havlíčkův Brod jim vyšli vstříc a podpořili tuto možnost.